Proto já si ty zasadení NPCčko a přečti ten název streamu a to. Proč bys prostě šel... Počkej, to je Nugi? To ten kdo stream se vám ravenet. Teda hejtil. Proč bys prostě otvíral čestu mid-fight, kámo? Takže tohle dělá tak opravný zvuk a ještě k tomu teda 5 metalu, jo. Jsem mimo. Jako mimo je dočasný stav, mě přeje, že jsi spíš postižený, protože to prostě jsi mimo 2 roky v kuse, co sem chodíš hledět na ty streamy do chatu. Takže to podle mě už mimo není, jakoby. Pičo, buď mi tam spadl, vole! Vánoční překvátko. To je broka, že to je star. Jo, co bys napsal tady Vixi? Že já jsem taky mimo, no. No, samozřejmě. Ne, jako, já to nemyslím jak špatně, ale že jsi NPC prostě. Co dělá? To je zase nám něco, hádám. Tak ten typek asi bude ze strany, co? O. Proč se mi nenačítá? Tak uděláme trochu fair podmínky tady. Ten tak vaně hodné, já nahytu oba dva. Já podporuji fairový fighty. Hop. 3 klíče, no. Je tady někde? To nechápu, jak někdo může tu šupravé garan neironicky sledovat, kam. Týpek za stromem. To je mladá, ale budu. Stejně by to byl fight na 5 sekund, když po mě ani nestřílí. Mám šicko reálně. Ano, smazal barela. Protože si chceš fashion show, tak se musí poslat tuční donate. Co to je? Na místo čeho mám vzít ty splashe, takže... Já můžu vzít i ty splashe, ale kurva. To se letě takhle. No i když... Ale s tímhle trafice je docela hard. Kolik je tušný? Jako normálně 300 kč po se celu.
są drahe. Te same fuck questions są jednoduchy. Omlouvám se, pan Fortnite. Už je tady. On se myslí, že ten týpek je totální. Na co to slyším? Někdo tam je, otázka jak daleko. Přefajte. Já fakt se natřepl. Fakt nahrál season 3. Tak, tak vypadá jenom. Perky jsou used. Myslím, že týpek se pobavil, vole, který ho fajtil. Kamo, jestli mě zase dá tři hlavy, tak. Kamo, to se teď utekl, ty chcanko! Hele, poleč! Výborně se za ty dva. 26 osob. Kamo, dělaj! Týpek doslova! Na. A tohle je přesně ten důvod, prostě do píči, koho tohle má bavit, kurva! Teče 200 metrů daleko, aby instant začal střílet, vole.